Ahoj, je druhý den, co tady jsem, nebo já nevím, prostě zbývá nám do konce asi 10 dní, 10 dní mám dojem. Jsem u auta a teď se koukám, co tady vymyslel pod to, jak mi tady pěkně udělal ten tunel. A vám ukážu. Jakože pěkně to udělal, neříkám, že ne. Nadělá. Ale co budeme muset dneska pořešit, je právě tady tahle část, protože trošku, nevím, no, jestli ten pedál takhle asi nemůže být, takže buď udělat úplně nový pedál, který nebude ze šikma, ale bude rovně, a nebo upravit tunel, a druhá zásadní věc bude upravit, protože tady tohle jsem mu ještě říkal, že to nemůže být takhle široko, protože v těchhle místech tady měla vést tyč řízení a on mi tady nabodoval, přidělal kus toho tunelu. Takže když se podíváte, kde vlastně byl původně volant, sem, takže tady tu má vedla tyč, jo. A teď tady být nemůže, protože tady byl motor, takže jsem musel jen mírně posunout doleva, to stačilo, jenže tahle už je moc, tady doleva to dát nemůžu, protože ta tyčka by byla takhle ze šikma a to už by fakt by bylo hodně dost na piču. Takže tady tohle budu muset pořešit. Jo, měl to ve studma ze šikma. Takže můj úkol dneska bude nasadit si hřeben, prostě řízení a vyměřit si, kudma povede ta tyč. To bude můj dnešní úkol jediný. Tak to si potom nechám, ať si to dodělá. Ale vypadá to pěkně, ne? To se potom ještě tady zarekluje. Hodí se tam zpátky asi motor na stěrače, ať stírá aspoň jeden stěrač, uvidíme. Nebo tam nebudu mít vůbec, jak nejlepší bych tam neměl vůbec, ale uvidíme. No. Here, maketa. A tu je pravý stroj. Jak vykukuje. Nic, trošku si tu poklidíme, bo tu je bordel. Nevím na to. Já jsem si přitáhl tady odsud řízení svoje zpátky. Nasadím ho na nápravnici. A podle toho se budeme tak nějak řídit, jak daleko můžeme zajít s tou tyčí. Uni! Tak, řízení mám, teď si beru tyč a teď je jedné. Protože tady tohle musíme dostat nějak tam. No, to bude hodně zajímavé. Tohle je na pedál na plynový. Píšu, vůbec nevím, co mám dělat, je to nervy, vůbec nevím, co mám dělat, jak to mám dělat. Hodí to zpátky, to bylo to nejjednodušší, víš. Ale teď to dát tak do toho auta, aby to fungovalo, to bude ještě lepší, jo. Takže pak tady tuhle píčarnu odřízu asi, jo. To se tohle rozpadlo už. Je to v píči. Čemu to tu musí být stejně, nevím. Nevěřte si k ničemu. Udělal se nové vedení, to se přivaří. Jo, more, já to rozřežu na salát. Celou tu tyč. Bude jenom holá tyčka, bude to asi nejjednodušší pro mě.
Tohle hodím do hajzlu. Tohle hodím do hajzlu. Tohle do hajzlu. Toto odřežu. Bude. Tak, to povolím, to řezat nebudu, kdyby náhodou. Hotovo, tohle asi nechám zpátky, uvidíme, ještě si to nechám, možná to použiju, možná ne. Teď přijde ta nejvíc nejsložitější část. Protože teď to musím vymyslet tak, aby ta týž nebyla úplně moc zešikma, takhle. Protože... Ty vemeš volant, jo. Prostě ať ho nemáš úplně vytočený tam, jo. Je to prostě blbost. Takže musí to být nějak tak to mělo být, no. Tohle už je moc. Takže v těch místech, kde mi to pod sto navazil, teď tam to budu muset odřezat teďka a budu to muset navazit trošku, já nevím, jak to udělám, ty vole, a vůbec nemám páru. Píče, to bude nejsložitější úkol v životě, tak tohle. No, pedál možná bude v topu, ten si nějak opravdu nebude muset, to možná vidět přesně, že tady se bude pokračovat s tím plechem. Ale teď bude pro mě důležité to řízení, teď bych potřeboval, aby byl motor v autě. A já se tady s tím sám asi neporadím, ty vole, teď. Ach jo. No. Tak teda, au, píču, auto mě zranilo. Nic, jdu si teďka dát sám motor do auta. Musím tam nějak ustavit, abych věděl vlastně, jak můžu s tou tyčkou řízení daleko jít. Nevím, proč mi ho vytahovám, ho zrechat tam. Jdeme na to. Thank you.
Ale jsem vaku. Na ten postel narval, ty vole. Zbéram, bych ti strašně mnoho ti pomohla, aby se zabil. Dobře já. Dobře já, na to, že jsem tu byl sám a už jsem to chtěl vzdát. Usadil jsem to, trefil jsem to. Teď. Teď musím, to je chuj, on si to. Ach jo. No, tak už vidím první problém, že? No nic, jdu vám to ukázat. Tak, problém. Podstoj byl tak strašně rychlý a akční, tak si určitě nenasadil řízení. Protože kdyby si nasadil řízení, tak by věděl, že tím, jak vyrobil ty držáky motoru tady, tak mi teďka zablokoval řízení, že? Takže to znamená co? Že to budu muset zase odřezat. Ten držák motoru musím odřezat. A musí se navařit nějak jinak. Až jsem se z toho poslal, slyšeli jste? No. Musí se tady udělat taková fajfka. Takhle a dolů. Protože tohle bude překážet řízení a tohle není dobré. Dále, tak jak jsem říkal, bude to pokračovat tudma a musí to jít někudy tudy. Tady musí začínat tyč, ona se potáhne tudma kolem tohohle svodu. Ukaž to, zaostřím vzadu. Jo, potáhne se tudma a tam dál dozadu. Takže asi tu tyč asi rozeberu, ať mám jenom, kde ji mám. Nejí mám, tu ji mám. Ať mám jenom tady tuhle část v ruce, ať se mi s tím dobře nějak manipuluje, ať vím, kud má to asi povede. Takže to rozeberu a jdu na to. Držák motoru jsem vytáhl. A ať ježišmarja, jsem zase zakoktaný. Ještě budu muset odřezat tady tenhle kus plechu. A tudma povede ta tyč volantová. A ještě tam budu muset odřezat kus toho tunelu, který postou dělal. Tak. Tohle je původní tyč. Vlastně. Která tam byla, neotravujte teď. Tohle byla původní tyč. A my potřebujeme tuhle tyč, protože tady jsou oba dva klouby. A na téhle, na starém jenom jeden, že tady byla jen ta plížová guma, nebo co to je. A my právě potřebujeme dosáhnout téhle délky, aby jsme to spojili. No možná ještě o něco delší vlastně, že to bude posunuté. Takže teď vlastně bude na vosovi, aby to vzal do roboty a prodloužil mi tuhle tyčku. Nevím, jestli to vezme třeba tady z téhle, řízne to, odřízne, nastaví. Je mi to jedno, ale prostě to musí zmáknout. Protože tohle mě teďka jediné, co mě bude brzdit na tom, abych udělal volant. Takže já říkal, že akorát ten tunel, udělám tam místo a jdu si asi razit Jiminy, protože teďka já neudělám vlastně nic. Takže potřebuju tuhle tyčku, potřebuju to mít, abych s tím mohl nějak fungovat. Bez toho neudělám vůbec nic. Takže jdu si asi hrát. Takže si jdu asi hrát s něčím jiným, protože teď jsem bezradný a nevím, co mám dělat, jako. Teď vlastně bez toho fakt neudělám nic, no. Bez té tyčky jsem ztracen. Nic, no, tak asi buď si jdu nařezat nějaké plechy ještě a dodělat ten tunel. Zadeklovat ho. Něco si najdem, jdeme hledat. Tak teď jsem to vymyslel úplně jinak. Protože podstup mi říkal, že kde mám ničit řízení z 30 a tyčku, že to je škoda, tak dobře. Já jsem vzal 236, ale bude to možná i tak nejlepší. Protože na obou stranách je kloub, jenom jeden a i potřebujeme dva. Takže to prostě tady odřežu, tuto odřežu a ze dvou vlastně uděláme jednu tyčku. Tak jdeme zkracovat. No pak to zavezeme v osovi a jsme tam co se vyhli svaří, no.
Jak bude, tak jsme v píči. To jsem zvědavý, jak to dopadlo. Tak, a tohle je to, co my potřebujeme, a aby to takhle vypadalo. Co děláš, moje, když já vlogy skuju? Tak, teď se nacházím v Martinově, jsem u Vosy v práci. A teď jsem to trošku zablokoval, moment. Jsem zpět, trošku jsem zablokoval autobus. Čekám na Vosu, až mi udělá tu tyčku řízení, tu volantovou tyč teda, co mi zavaří. Udělá mi to na počkání, takže počkáme 20 minut a vracím se zpátky na garáž. Tak jsem zvědavý, jak to ten šikovný synek udělá. Čekáme, čekáme. Vosa už jde. Vosa už jde. Co? Jaký jsi šikovný? Vy jste mít rovná, že tak je to rovná, jakž tak, a tak je to též rovná. Dobrý jsi. To se jenom zbrusíš toto. Dobré. Fest dobré. Palí to, nebalí to? No, já jsem to chladil trošku. A nechlaď to vodu, bo to prasko. To je studené úplně. Jo, dobré. Zatím. Díky vám. Tak, on se mě perfektně překvapil. Máme tyčku, jedeme, můžeme pokračovat dál. Teď, když už konečně máme tu tyčku hotovou, co nám osička udělal, a vyřezaný ten nesmysl, co tady udělal pod sto, tak teď si konečně můžu naklepnout to řízení, tu tyčku, a jdeme špekulovat tím volantem. Někde zhruba v těchto místech to bude asi. Jo, to jsem zapomněl, že zareše to. A i tohle nože musí být dát dopryč. Zarovnáme lamelákem.
No, víceméně takhle. A ještě vůbec přemýšlím, jestli to dám zpátky tady na tohle. A nebo to udělám úplně jinak. Jo, prostě to jsou vlastně ty držáky, které drželi tu volantovou tyč. A nebo udělám úplně něco jiného, nějak jinak. Nevím, jdu si udělat dírku asi, nejlépe. Mám tu tyč. Tak mám tu volantovou tyč. Jo. Moment. Jo, a tohle vlastně bylo tak. Jo, do těchto dírek se dá tady tohle. Teda, když tohle bude zpátky v celé karoserii, tak ta volantová tyč vlastně bude držet tady v tom. No a jo, asi to bude jednodušší pro mě. Já to tak asi vyfáram. Yes, udělám to tak. Jdeme fárat. Tak, máme z toho malý čtvereček. Já ten foťák tady dojebu akorát. No to jsem si brzo přitmavil teda. Tak, máme zpátky čtvereček. A teďka tenhle čtvereček sami vyřežeme v té karoserii a dáme tam tady tohle. A do toho zkusím nějak usadit volantovou tyč. Piču! Po to už přežil, je to dobře. Tak. No. Teď je docela dost důležitý, abych dal tu tyčku do správný výšky, abych to nezajebal. Ty kokos. Ty piče, já si to naměřím, že to nemám vůbec prostor, víš to, nic. A tak asi zkusíme vydělat. No prostě od oka, píčo. Nejlepší bude. Máme dírku a si tohle napasovat sem, zavařit. Nemám, co mám. Bože, on mi to padá. Takže ještě. Do piči! Zničil se si kotouč. No a na to, že jich tady už jen poslední more nic. Tak dobré.
No, já už jsem na cestě domů z garáže. Tohle bylo asi v tomhle videu všecko z téhle stavby. Za dva dny udělané dost velký kus práce, ale furt ještě obrovský kus práce před náma, ale strašně velký kus. On to vypadal tak jednoduše, ale jak jsem se tam dneska díval na to, a tak jak jsem tam dneska dělal, ještě je tam toho docela dost, co udělat. Nic. Nezapomeňte nás sledovat dál a nezapomeňte pořád a stále držet palce, protože je to fakt velký kus. Protože je to velký sousto, co jsme si ukrojili a tohle si budeme muset zežrat. A já doufám, že nás budete podporovat nadále a nadále nás budete sledovat. A u dalšího videa zase nazdar. Zase zítra na garáž.